Je historickou dominantou města Pohořelice a teď se 112 let stará budova bývalé radnice dočkala obnovy. Pohořeličtí od základů zrekonstruovali na moderní kulturní centrum. Přestavba stála přes 25 milionů korun a město ji zaplatilo z vlastních zdrojů. Dotaci ve výši necelého milionu korun získalo jen na zateplení kulturního sálu. Oficiální otevření se uskutečnilo ve středu 2. prosince 2015 za účasti představitelů města, projektantů a stavebních firem, starostů okolních obcí i významných hostů. Vážené dámy, vážení pánové, vítám vás na dnešním slavnostním okamžiku, kdy po rok a půl trvající rekonstrukci objektu naší staré radnice budeme předávat veřejnosti. Mezi pozvanými nechyběla například ilustrátorka Vlasta Švejdová či farář Jaroslav Svoboda, který radnici také požehnal. Slavnostním přestřižením pásky a symbolickým přípitkem se nové prostory někdejší radnice otevřely k prvním prohlídkám a především k užívání veřejnosti. Nejvýznamnější změnou rekonstrukce je nová moderní knihovna. Vznikla na místě, kde dříve měli kanceláře úředníci a později tu byla i restaurace. Teď je zde multifunkční knihovna, která ale nepostrádá prvky historie. Připomínají okna z půloblouky nebo grafika na knižních regálech. Když jsme zvažovali úpravy knihovny, tak jsme projeli více knihoven a dívali jsme se, jak vlastně v těch knihovnách dneska jsou ty prostory zařízené. Chtěli jsme obsáhnout, bych řekl, všechny generace, i věkové skupiny, i děti, i tu mládež, i ty důchodce, aby tady každý našel nějaký svůj koutek, kde by si mohl posedět, popovídat a přečíst nějakou knihu. Vybavení knihovny dominuje bílá barva, která prolíná i do dalších místností v budově. Není to náhoda, ale zcela jasný záměr designérů. U té bílé to bylo daný prostorem knihovny. Tam bylo snahou vytvořit vlastně prostor, v kterým budou knížky tou dominantou. Nechtěli jsme, aby se lidi dívali na historický dřevěný nábytek, který prostě si myslím, že v dnešní době už není ani moderní, ani funkční a tudíž hlavním motivem v té knihovně měly být ty knížky. Nábytek byla až druhotná záležitost a tím, že se začínalo knihovnou, tak tam se objevila právě ta bílá a proto byla využita pro další místnosti v tomto objektu. Dekorativní světelné prvky v prostoru nebo přímo jako součást nábytku, betonové stěrky na stěnách, sklo, akcenty červené barvy doplněné tmavým dřevem a variabilní sedací nábytek. To je nadčasový design, který dává radnici punc výjimečnosti a návštěvníka upoutá na první pohled. Vidět nejsou ty zásadní změny, které se týkaly především konstrukce celé budovy, a to doslova od základů až po střechu ve 2 patrech nad sebou. Objekt staré radnice městu a jeho úředníkům sloužil více jak 100 let. Když jsme se přestěhovali do nových prostor na Vídeňské ulici a část těch prostor sloužila obyvatelům i nadále. Seděla tady a dále bude sedět referentka kultury, a využívali jsme i prostory této krásné obřadní síně pro sňatky, vítání občánků a další slavnostní příležitosti. Dole byla radnice, která i díky konkurenci potom zaostávala ve vybavení i těch službách, posléze ukončila činnost a tam nám vznikl právě ten nevyužívaný prostor, díky kterému jsme se rozhodli rekonstruovat nejdříve přízemí na knihovnu, ale když jsme se pustili do oprav přízemí, tak jsme zjistili, že bude zapotřebí udělat zásahy i v patře a v podstatě po zvážení těch všech skutečností, kdy nám bylo jasné, že při jakékoliv další opravě v patře bychom zase znemožnili činnost knihovny v přízemí, tak jsme rozsah té rekonstrukce rozšířili a rozhodli jsme se pro opravu budovy jako celku.
Nahoře se to volilo v takovém zámeckém stylu, bych řekl, i co se týká obložek dveří a těch samotných dveří. Museli jsme to nakombinovat těm stávajícím tapisériím, k té mozaice skleněné, která je na zdi z roku 1974 a v podstatě jsme chtěli, aby to působilo jak moderně, tak vlastně i ten ráz těch let minulých. Kromě reprezentativních prostor obřadní síně se v druhém patře nachází i zcela nové školící místnosti, které budou využívat místní spolky nebo mohou sloužit pro pořádání různých zájmových kurzů či výstav. Prostory je možné si i pronajmout. Můžeme teď tady v těch nových prostorách studovat, pak můžeme samozřejmě tady dělat různé přednášky. Máme tady i paní, která vaří s náma různé jídla ze zahraničí, takže můžeme teď nové kuchyňce vařit. Může tady být jazykové kurzy, probíhaly tady angličtina, němčina, takže si myslím, že se to opět vrátí všechno zpátky a bude to dál využívaný tady k těm účelům. Větší akce se potom dělají v sále. A dneska je vlastně možnost i, pokud by někdo chtěl, může si ten dům na tu akci propojit celý. Právě kulturní sál v přízemí je jedinou místností v budově, které se rekonstrukce nedotkla. Prošel totiž opravou před několika lety. Návštěvníky však určitě potěší zcela nové prostředí bufetu vedle sálu i nové sociální zázemí. Projekt na rekonstrukci budovy vznikl v roce 2013 a práce začaly další rok v květnu. Rok a půl intenzivních prací byl však také trvalým přísunem nečekaných překvapení a problémů. Pramenily ze stáří budovy. Například kvůli narušené statice se musela udělat mikropilotáž. Zásadní obměnou prošla elektroinstalace, podlahy, měnily se skorodované profily a další. Nečekané potíže nastaly také při opravě schodiště. To se nakonec muselo kompletně udělat nové. Nejtěžší, bych řekl, bylo spojení těch dvou pater, v podstatě jakoby toho moderního s tím starším. Volili jsme potom ve finále v provedení terasových schodů a i to provedení samotné, i ty stupně byly, bych řekl, náročné pro firmu, co se týká realizace, ale doufám, že se občanům bude líbit. Někdo poznamenal, že by bylo možná levnější objekt zbořit, zdemolovat a postavit nový jako repliku. Ovšem tím bychom zase pozbyli to genius loci, vlastně ten duch té budovy a to by bylo určitě škoda. Místní lidé a my jsme všichni teda hrdí a máme rádi tady tuto budovu, tak jsme rádi, že se podařilo ten vzhled zachovat a umožnit lepší funkční využití. Ty prostředky, a nebylo jich málo, je to více než 25 milionů korun, tak tady určitě na tom objektu vidět jsou. A já jsem rád, že po letech, možná i desetiletích, kdy budujeme převážně infrastrukturu, to znamená všechno v podzemí, kde to moc vidět není, takže konečně se dostáváme do fáze, kdy se buduje nad zemí a něco vidět je. Budova dnes již bývalé radnice byla postavena v centru města v roce 1903 jako reprezentační sídlo městské spořitelny. V prvním patře byly již tehdy místnosti pronajaty městskému úřadu Pohořelice. Později přešla budova zcela do vlastnictví města a radnicí byla až do roku 2004, kdy se úřad přestěhoval do nového sídla na Vídeňské ulici. Ten bývalý objekt sloužil více jak 100 let. A já nepředpokládám, že by sloužil třeba dalších 100 let v tomto stavu. Ten vývoj jde neustále kupředu a čím dál rychleji, tak bych měl představu aspoň 40 nebo 50 let, že by v tomto vzhledu měl být. Samozřejmě to vnitřní technické vybavení se může během doby změnit, ale předpokládám, že ta stavební část, ty konstrukce, že by měly zůstat už neměnné.